Dobrý den, vážení přátelé ekonomických staveb. Vítám vás v dalším dílu pořadu Týden s manažerem stavby. Mé jméno je Radek Matějovský a pro ekonomické stavby pracuji v pozici manažer staveb. Řídím výstavbu rodinných domů v krajích Středočeském, Karlovarském a Ústeckém. Pojďme se tedy společně na některé z nich podívat. Naše první cesta povede na Rakovnicko, kde pro manželský pár stavíme rodinný dům typu bungalov s názvem Kristýna 12. V současné době probíhají práce na fasádním kontaktním systému, přípojkách elektroinstalace, sádrokartonových podhledech a vnitřních omítkách. Nyní se nacházíme na Chomutovsku, kde finišují práce na domě s dvoumi oddělenými bytovými jednotkami. První bytová jednotka je řešena jako 3+KK a užitná plocha je 65 metrů čtverečních. Druhá je dispozičně řešena jako 2+KK o užitné ploše 44 metrů čtverečních. Zde již probíhají dokončovací práce a dům bude brzy předán investorovi. Po krátkém přejezdu se nacházíme v okresním městě Most, kde stavíme dům Katka 26. Tento dům není náročný na velikost pozemku, proto ho projektant mohl usadit na menší pozemek v rekreační oblasti. Taktéž zde práce finišují, můžete vidět krbovou vložku či stylovou koupelnu. Teď vám představím menší patrový dům s jménem Miluška v okrese Rakovník. Tento dům má užitnou velikost 80 metrů čtverečních a jak můžete vidět na střeše, teplá užitková voda bude ohřívána 5 fotovoltaickými panely o výkonu 350 W. Momentálně probíhají práce na obkladech a dlažbách a výmalbě interiéru. Přesunuli jsme se do Karlovarského kraje, kde vám jako první ukážu rodinný dům Katka 12. Tento dům je dispozičně řešený jako 4+KK a má užitnou plochu 66 metrů čtverečních. Taktéž zde probíhají práce na okladech a dlažbách a výmalbě interiéru. V oblíbené lokalitě na Karlovarsku jsme po zimních měsících rozestavili dům Katka 15. Užitná plocha je 60 metrů čtverečních a dispozičně řešeno jako 3+KK se šatnou. A teď krátká ukázka průběhu výstavby. Vyhloubená základová spára
armování základové spáry, včetně zemnicího pásku s ochranným nátěrem spojů. Proarmovaný rastr základové desky z bednících dílců. Vodorovná kanalizace se zhutněným štěrkovým ložem a osazenou karysítí. Finální betonová zálivka. Nedaleko Karlových Varů máme zhotovenou hrubou uzavřenou stavbu rodinného domu Lucie 19. Tento dům o užitné ploše 140 metrů čtverečních je dispozičně řešen jako 5+KK. Dům se nachází v prudkém svahu, proto byly práce při startu výstavby velmi náročné, co se týče terénních úprav a založení stavby. Zde můžete vidět v následující galerii fotografií. V Karlovarsku taktéž stavíme rodinný dům typu bungalov s obchodním názvem Lucie 27. Dům momentálně čeká na osazení okny a vchodovými dveřmi, uvnitř vystaveno komínové těleso, interiérové příčky a zhotovena vodorovná hydroizolace. A poslední návštěvou v Karlovarském kraji je rodinný patrový dům N7/10 o dispozici 3+KK a užitnou plochou 93 metrů čtverečních. V minulých dnech jsme provedli fasádní kontaktní systém v bílé barvě, uvnitř domu položeno podlahové vytápění a zhotoveny strojní betonové podlahy. No a po perném týdnu jedno za odměnu, to naše. Na zdraví.